Vandeham Shio Shiyuda Pradakamanam Shigum Vaishnavansha Shiyu Pam Jagajatam Sakanaragnatam Tam Tam Sajivan Sadvaitam Savadutam Bhajana Saitam Krishna Stanya Deva Shri Radha Krishna Padam Sakanalita Shivsha Kanam Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandha Jatpate Gopesha Gopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishavana Siddhadevi Pranamama Hripriya Fankha Kalpa Vishakhe Prasan Vivsha Padnam Pavane Bhavan Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Namo Vishnupadaya Krishna Vastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namini Namaste Saraswati Devi Gauravani Vacharane Nirvishesha Srinivadi Paskataya Desataya Srila Prabhupada Ki Jai. So this evening I want to speak about Antaryami, the Guru within. Večer chci mluvit o Antaryami, nebo je guru uvnitř. So I found this a very important subject for all of us. Myslím, že to je velmi důležité téma pro nás všechny. The super soul, Paramatma, is Krishna's expansion. Duše Paramatma je Krishnova expanze. An expansion which controls the material energy. Expanze, která ovládá hmotnou energii. But there are different levels we can perceive, and different ways we can perceive the super soul. Ale jsou různé úrovně, na kterých můžeme na duši vnímat. Factually, becoming Krishna conscious means living in a relationship with Krishna. Žít ve vědomí Krishny znamená ve skutečnosti žít ve vztahu s Krishnou. When Srila Prabhupada was in New York, 26 Second Avenue, Když šla Prabhupada v New Yorku na té 26. ulici. I was there a few weeks ago. Nedávno jsem to místo znovu navštívil. Because since many years I'm preaching now in New York. Takže už pár let kážu taky v New Yorku. An interesting place. Zajímavé místo. Advaita Maharaj wanted me to be there. Advaita Maharaj chtěl, abych tam byl. And so I tried my best. Tak se pokouším, jak to jde. But 26 Second Avenue, that's the place where our movement started in New York. Takže to obchůdku na té druhé avenue, číslo 26, tam začalo naše hnutí. And there Srila Prabhupada organized the first Sunday feast. Tam Srila Prabhupada organizoval první nedělní hostiny. And during one of the Sunday feast, one of the devotees spoke to a guest. Během jedné té hostiny jeden z oddaných mluvil s nějakým hostem. One of the most senior devotees. To v té době jeden z nejstarších oddaných tam. He was maybe 18 months in the movement. Asi 18 měsíců. That were the most senior devotees. Nejstarší oddaný. And he spoke to a guest and said, yes, Srila Prabhupada has written this book.
A mluvil teda s hostem a říká, ano, Šrila Prabhupáda napsal tuhle knihu. He has been inspired from within to write it. Byl inspirován zevnitř, aby ji napsal. And Srila Prabhupada heard this. Šrila Prabhupáda tohleto zaslechl. And he said, no, A on říkal, ne, Krishna dictated me sentence by sentence. Krishna mi to diktoval větu. And I wrote it down. A já jsem to zapsal. So Krishna gave me directly, he said. Říkal, tak Krishna mi to dal přímo. So Srila Prabhupada was an example how he lived in a direct relationship with Krishna. Srila Prabhupada je tedy příkladem, jak on žil v přímém vztahu s Krishnou. Of course, it is the goal of the yogis to come in contact with the super soul within. Samozřejmě cílem joginů je, aby přišli do kontaktu s nadduší uvnitř. So it said, Udarat Atman Atman Avasatyat Atmevi Atmana Bandur Atmevi Ripur Atmanaha. So Krishna says, with the mind you can degrade yourself or uplift yourself. Krishna říká tady v tom verši, že s myslí se můžeš buď degradovat nebo poznat. The mind can be your best friend or your best enemy. No, tvoje mysl může být tvým nejlepším přítelem nebo nepřítelem. And then in 6.6, I think, he says, Bandhu atmatmastasya anatmana atmana chitaha anatmastu satrutve vartit atma satrufat. Yeah. So the mind is the best of friend when one has conquered the mind, controls the mind. A ve verši 6.6 Krishna říká, mysl je nejlepším přítelem toho, kdo ji přemohl. So, but one who failed to control the mind is the greatest enemy. Ale pro toho, kdo to nedokázal, zůstává největším nepřítelem. So we must control the mind. Musíme mysl ovládnout. That Krishna explained at the end of the 3rd chapter. To Krishna vysvětlil na konci 3. kapitoly. With transcendental intelligence, we should engage the mind and the senses in Krishna consciousness. Říká, že s transcendentální inteligencí musíme mysl zaměstnat ve vědomí Krishny. So the intelligence must direct the mind what to do and what not to do. Takže inteligence musí řídit mysl ohledně toho, co má nebo nemá dělat. It is not that we listen to the mind and the mind that yes, do it, it feels good. A není to tak, že máme poslouchat mysl, když ona říká, no, když to cítíš, že je to dobrý, tak to udělej. Or don't do that, we don't like it. A nebo tohle nebudeme dělat, to se nám nelíbí. Then you are under the control of the mind. V takovém případě si pod vládou myslí. The business of the mind is likes and dislikes. A zaměstnání mysli je, že něco se jí líbí a něco se jí nelíbí. Attachment and aversion. Připoutanost a odpor. And Krishna says we should not come under control of this attachment and aversion. Suggested by the mind. Říká Krishna, že nemáme se nechat ovládat tady tou připoutaností a odporem, které pochází z mysli. The mind says, oh, do this, and everything will be alright. Mysl řekne, udělej tohle a všechno bude v pořádku. Look at the other side, the grass looks greener. Podívej se za plot, tam je tráva zelenější. Must be better there. To je určitě lepší. That we run after this fata morganas, this inventions of the mind. A my takhle běháme za těmi fata morganami, které se vymyslela mysl. The reality is, Krishna has put us in a certain situation.
Realita je taková, že Kršna nás dal do určité situace, a certain circumstance, do určitých okolností, a certain body, do určitého těla, a certain environment, do určitého prostředí, a certain mixture of happiness and distress. určitou směsici štěstí a neštěstí. And that's what you are going to get. A tohle prostě dostaneš. That's a reaction of your past life. To jsou reakce z toho minulého života. And the devotee accepts that. A oddaný to přijímá. His mind becomes peaceful. A jeho mysl je klidná. So that's important for the devotee. You want a peaceful mind? Tak to je důležité pro oddané. Chcete mít klidnou mysl? You must learn to be satisfied with whatever good and bad happens in your life. Musíš se naučit být spokojený s čímkoliv dobrým a zlým se děje v tvém životě. Because this good and bad is an invention To dobré a zlé je jenom výmysl. of the mind. Mysli. What's good for the body, that's good. Co je dobré pro tělo, to je dobré. It gives pleasure to the body is good. To, co dává potěšení tělu, je dobré. What gives distress to the body, I don't want. Co dává utrpení tělu, to já nechci. And the mind goes talking, blah, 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 blah. A takhle mysl pořád pokračuje, bla, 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 bla. And the conditioned soul say yes, yes, yes. Podmíněná duše říká ano, ano, ano. And suffers like anything. A trpí jak nic. But controlling the mind means telling the mind what's good and bad for the soul. Ale ovládání mysli znamená, že řekneme mysli to, co je dobré pro duši. And we don't know what's good and bad for the soul. A my nevíme, co je dobré a špatné pro duši. We have forgotten My jsme to zapomněli. by identifying with the body. Tím, že se stotožňujeme s tělem. Krishna tells us in Bhagavad Gita what's good and bad for the soul. Ale Krishna nám říká v Bhagavad Gita, co je dobré a špatné pro duši. And if we reject what's bad for Krishna consciousness and we accept what's good, then we will become more satisfied. A když budeme přijímat to, co je dobré pro vědomí Krishna, odmítat to, co pro něj dobré není, tak budeme postupně spokojení. The mind is conquered by engaging the mind in Krishna consciousness. Mysl se přemůže tím, že mysl zaměstnáme ve vědomí Krishna. Krishna says, man mana. Krishna říká man mana. The mind should be used to think of Krishna. Mysl by se měla použít k myšlení na Krishnu. And Majjai, the mind should be used to engage the senses in service for Krishna. A Madhyaji, mysl by měla zaměstnat smysly ve službě Krishnu. And then you will become Chitatmana, one who has conquered the mind, controlled the mind. Potom budete Jitátmana, ten, kdo přemohl mysl. Ovládl. Alexander the Great had conquered so many countries, Alexandr Veliký ovládl tolik zemí. but that's not so great. A to není tak velké. Great is someone who has conquered his own mind. Opravdu velký je ten, kdo ovládl svou vlastní mysl. And become Chitatmana. On bude pak Jitátmana. Chitatmana, one who is Chitta Atmana, has conquered the mind, he become Prashanta. Ten, kdo přemohl mysl, Prashanta. Peaceful. ten, kdo je přemohl mysl, Jitátmana, ten se stane klidným, Prashanta. But one can only be peaceful, attain that state, if one is free from material desires. Ale tohoto stavu můžeme dosáhnout klidu pouze, když se zbavíme hmotných tužeb. But if one is Chitatmana Prashantasya, what happens? A když někdo je Jitátmana, Prashantasya, co se stane pak? Paramatma Samahita, one reaches the super soul. Paramatma Samahita, taková osoba dosáhne duše. A high level. To je vysoká úroveň. Must we wait
to perceive the super soul unless we come to that level? Musíme čekat, abychom mohli vnímat na duši, musíme čekat, až se dostaneme na tu úroveň. Well, the 13th chapter, there Krishna, near the end, speaks about that. 13. kapitola, Krishna o tom mluví. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Krishna speaks about that in a verse. Yeah, it's here. Text 13:25. Krishna to mluví ve verši 13:25. Dhyananatmani pasyanti keshitatmanatmana anya sankhena yogana karma yogena chapari. Some perceive the super soul within themselves through meditation. Others through the cultivation of knowledge, and others still to working without fruitive desires. Někteří vnímají na duši ve svém nitru meditací, jiní díky rozvoji poznání a ještě jiní skrze jednání bez touhy po plodech. These are ways to perceive the super soul, and we will discuss them. To jsou způsoby, jak můžeme vnímat na duši, aby tu budete diskutovat. But before we discuss the super soul, it's good to know what's the function of the super soul, what does Krishna says about the super soul in Bhagavad Gita. A předtím, než budeme diskutovat o na duši, tak musíme probrat to, co vlastně Krishna říká o na duši v Bhagavad Gita, jak ji popisuje. Of course, Krishna speaks about that in 15:15 of Bhagavad Gita. Sarvasya samrideshana vishnamata shmichanam apamsa. So Krishna says, I'm in the heart of every living entity. Krishna o tom mluví ve verši 15:15, kde říká, že já jsem v srdci všech. For me comes knowledge, forgetfulness, and remembrance. Ode mě pochází poznání, paměť a zapomnění. Interesting information. To je zajímavá informace. Whatever you know is given by Krishna. Cokoliv víš, tak ti dal Krishna. Whatever you remember is also given by Krishna. Cokoliv si vzpomínáš, to ti taky dává Krishna. Whatever you forget also. A cokoliv si zapomněl, taky. It's certainly Krishna's mercy that we have forgotten our previous lives. Určitě je to Krishnova milost, že jsme zapomněli na své minulé životy. We are going already, we remember already so many miseries from this life. My si pamatujeme tolik utrpení z tohoto jednoho života. What if you remember the traumas of all your previous lives? Kdyby si pamatoval všechny traumata ze všech minulých životů. You were a fly and there comes the feet of an elephant. Třeba se mouchá najednou přijde noha slona. But yes, we forgot. Ale ano, my jsme zapomněli. But some devotee is aware of that. Whatever I know, whatever I forget, it's due to Krishna. Ale oddaný si to uvědomuje, že cokoliv vím a cokoliv jsem zapomněl, to je všechno Krishnova milost. Yeah. Sometimes you're in your service, you need certain knowledge and you can't remember. Někdy třeba ve službě potřebuješ nějaké poznání a nemůžeš si na to vzpomenout. Brahma has that problem every day.
Pán Brahma má ten problém každý den. He gets up and he doesn't remember how to create. Ráno vstane a nevzpomíná si, jak má tvořit. But then, yeah, then Brahma Hridaya Alkavye, Krishna gives us the knowledge to the heart. A potom, ale téhle Brahma Hridaya Adikové Krishna mu dává poznání do srdce. That so Krishna gives knowledge. Krishna dává poznání. Krishna speaks about that in 10:11 in Bhagavad Gita. Krishna o tom mluví verši 10:11. Tesham evankampratamam ajnanachamtama nasachamatva vastu jnanatipena pasvata. With the jnanatipena, with the thoughts of knowledge. S tou pochodní poznání jnanatipena. With the thoughts of knowledge, I enter the heart of the devotee. S tou pochodní poznání já vstupuji do srdce odané. And I give him knowledge and destroy the ignorance. A dávám mu poznání a ničím nevědomost. I give my devotee realizations. Dávám svému odanému realizaci. Of course, Krishna said that before. Tesham Satatreknam vachnam pritipavkam dami buddhigam yenamam upayanti te. Those who serve me with a little love, I give them buddhi yoga, realized knowledge to the heart. A ještě předtím Krishna řekl, že těm, kdo mi trošku s trochou lásky a oddanosti slouží, tak těm dává buddhi yogu. So inteligenci, si kterou ke mně mohou přijít. So in the purport, Srila Prabhupada says, if the devotee is not intelligent enough to make progress, V výkladu Srila Prabhupada říká, jestli někdo nemá dostatečnou inteligenci, aby mohl dělat pokrok, then Krishna from within gives him instructions. tak potom Krishna mu dává pokyny zevnitř. Krishna helps his devotees from within the heart. Krishna pomáhá svým oddaným zevnitř ze srdce. He gives him instructions so that he ultimately can come to him without difficulty. Tehdy ho Krishna vnitru povede, aby k němu mohl nakonec bez potíží dojít. Is that not kind? Není to laskavé? You have only to serve him with a little love. Priti purvakam. Musíte mu jenom sloužit s trochou lásky. Priti purvakam. Of course, we may not have that priti purvakam, that little love. My samozřejmě nemusíme mít tu trochu lásky. Priti purvakam. But if we serve the spiritual master nicely, A pokud sloužíme duchovnímu mistrovi pěkně, then by following all his instructions, tak následování všech jeho pokynů, Krishna is pleased. no, tak tím je Krishna potěšen. And he accepts that as a little love. A tohle on přijímá jako tu trochu lásky. Because Krishna consciousness is only given by Krishna from within the heart. Protože vědomí Krishna může dát pouze Krishna ze srdce. That when we serve nicely the spiritual master, Když pěkně sloužíme duchovnímu mistrovi, that's nice. to je pěkné. So that's Krishna, Sarvasam, Vedishan, Vishnas, Mata, Smriti, Jnanam, Abhamsam. Knowledge and forgetfulness. But there is another verse where Krishna speaks about this position as a super soul. Poznání zapomíná. Ale existuje ještě jeden verš, kdy Krishna mluví o své postavení jako nad duši. 1861. Ishvara sarva bhutanam ritsayana tistati brahmam sama bhutanam vayantra vudani maya. I am seated in the heart of every living being. To je verš 1861. And
And I'm directing the wanderings of all living entities. Který říká, nejvyšší pán dlí v srdci každého a řídí putování všech živých bytostí. The living entities who are seated on a machine, a yantra, Které jsou jakoby usazené na stroji, jantře, a biological machine. biologický stroj. And Krishna controls that machine. A Krishna ovládá ten stroj. We have, and how does he control this machine? A jak ovládá ten stroj? He gives us knowledge, we heard, Jsme slyšeli, dává své poznání, forgetfulness, zapomnění, remembrance, vzpomínání. but he does more. Ale je tam ještě něco víc. That he speaks about that in 5th chapter, verses 8, 9, 5th chapter. Krishna explains there how you can see the super soul Krishna vysvětluje, jak můžete vidět na duši. by knowledge. Poznání. One who sees the super soul in knowledge is called in this verse one in divine consciousness. One in divine consciousness. Well, that's one who sees the super soul in action. Ten, kdo je v božském vědomí, cítí na duši, jak funguje, jak vidí v akci. Naivakins karumti yuktamayi tatatvavid pashanshivans pishanshikam asnangasans vapansvasam palapam vichinam jnanam unmisam nimisamapi indyakti vartaditidayam. Person in the divine consciousness, although engaged in seeing, hearing, touching, smelling, eating, moving about, sleeping, and breathing, always knows within himself that he actually does nothing at all. Because while speaking, evacuating, receiving, or opening or closing his eyes, he always knows that only the material senses are engaged with their objects and that he is aloof from them. Člověk vědomý si Boha vždy ví, že i když se dívá, poslouchá, dotýká se, čichá, jí, chodí, spí a dýchá, on sám ve skutečnosti vůbec nic nedělá. Ví, že když hovoří, vyměšuje, něco přijímá a otvírá nebo zavírá oči. Jsou to jen hmotné smysly ve styku se smyslovými předměty a on sám je toho stranou. So Krishna moves our body. Krishna hýbe naším tělem. He does everything as a super soul. Dělá všechno jako na duši. What does the soul do? Co dělá tedy duše? What's the symptom of the soul? Jaký je symptom duše? It's consciousness. Je to vědomí. And what's the action of the soul? A co dělá duše? Is the karta, the doer. Duše je karta, nebo je konatel. But the doer means the soul does things by desiring. Ale to, že je konatel, znamená, že ta duše dělá věci tím, že touží. When I desire to move my hand, Když já toužím pohnout rukou, Krishna in the heart notices that desire. Oh, he wants that. Krishna v srdci si všimne té touhy, aha, on to chce. Then he contacts the demigods. Tak kontaktuje polobohy. You know, heart, he takes his telephone. On je v naše srdci, zvedne svůj telefon, Phones the demigods. zavolá polobohu And say, oh, this guy down here wants to move his hand. a řekne, halo, tady ten člověk tady dole chce zvednout ruku, So make it working. tak neudělejte s tím něco. He doesn't have to take the phone. Ne, on nemusí brát telefon. It's also in the heart.
of the demigod. On je totiž taky v srdcích těch polobou. And he tells them, you have a meeting. A on jim teda řekne, máte tady meeting. And all these demigods have a plan committee meeting. Všichni ty polobozy mají plánovací komise. Making a plan how to move the arm of this guy down. A udělají poradu o tom, jak pohnout s rukou toho člověka tam dole. So there's a discussion of the demigods which were responsible for the airs, for moving the arm. Ty polovozy tam diskutují, kdo z nich má na starosti pohybovat s těmi vzduchy, co hýbou tou rukou. And the different demigods in charge of the muscles. Různí polovozy mají na starost různé svaly. And they come up with a plan how to combine their efforts, their powers. Potom teda udělají nějaký plán, spojí svoje síly. And they call back to the super, so we have a plan. A zavolají zpátky na duši, ano, máme už plán. And the super says, okay, execute. A na duše řekne, v pořádku, udělejte to. Then the arm moves. A pak se ta ruka pohne. But this is going so quick. Ale to se odehrává tak rychle. That we think, oh, I have to move my hand, and my hand moved. I did it. No. A je tak rychlý, že my si potom řekneme, no vidíš, já jsem chtěl pohnout rukou a já jsem s ní pohnul. But Krishna said, no. Ale Krishna říká, ne. I'm doing it. Já to dělám. As a super soul. Jako na duše. That, so like you go to bed this evening. Třeba večer půjdete dneska spát. You write on a piece of paper. Napište na kousek papíru. Today I will to see myself as the observer. Dneska, napište si tam, dneska se budu dívat sám na sebe jako na pozorovatele. You put that above your bed. Nalepte si to nad postel. Next morning you get up. Ráno vstanete. You look at the paper. Díváte se na ten papírek. If you try to do that the whole day, you are perfectly Krishna conscious. Když se budete pokoušet to celý den potom dělat, tak budete dokonale vědomí. Because you see how the super cell acts in everybody, how he makes them move. Že budete vidět, jak na duše je ve všech tělech a jak způsobuje, že všechna ta těla pohybují. For a perfect pure devotee, this must be very humoristic. Pro čistého oddaného to celé musí být velice vtipné. Because he sees how the super soul moves his body, but he sees also all these people in illusion thinking, I'm doing it. On vidí, jak na duše hýbe jeho tělem, ale potom se dívá na všechny ty lidi, kteří jsou v iluzi, kteří si myslí, no to dělám já. So that idea that I'm doing it is false ego. Takže ta idea, že to dělám já, to je falešné ego. I'm the doer. Já jsem konatel. What does Krishna say about those who say I'm the doer? Co Krishna říká o těch, kdo si myslí, já jsem konatel? Say prakriti yamani gunakarmana sarvasa ahankara vimudatmakarti mitimanyate. Those who think they are the doer in this world. Krishna říká v tomhle verši prakriti kramána, ti, kdo si myslí, že já jsem konatel v tomhle světě. Krishna says they are vimudas, super asses. Krishna o nich říká, že to jsou vimudhové nebo super osnové. Because everything in this world is done by material nature. Protože všechno v tomhle světě vykonává hmotná příroda. So Krishna says everything is done by material nature, not by me. Krishna říká, všechno dělá materiální příroda, nedělám to já. But further he says, Maya daksini prakriti
I'm controlling material nature. So it's Krishna who controls. A potom dále říká Mayadhakshana Prakriti, já jsem ten, kdo ovládá hmotnou energii, takže je to Krishna, kdo to ovládá. So that will help us, this meditation, to see the super soul. Takže tato meditace nám pomůže, aby jsme viděli na duši. That's what Krishna says in 9:28. To je, co Krishna říká ve verši 9:28. 9:25. 9:25. No, 13:25. So wrong chapter. 13:25. Yeah. Some perceive the super soul within themselves through meditation. So you can meditate on being the observer. Někteří vnímají na duši ve svém tu meditaci, takže můžete meditovat nad tím, jak jste pozorovatel. But because we can desire to move my hand, but if Krishna does not agree, it's not going to happen. Můžeme toužit zvednout ruku, ale když Krishna to nedovolí, tak se to nestane. Many years ago, the devotees here in Germany, they did Harinam in Hamburg. Před mnoha lety údajně v Německu udělali Harinam v Hamburgu. In the red zone, in a place where all these prostitutes are. Bylo to ve čtvrtě, kde jsou všechny ty prostitutky. And they were singing the names of Krishna. Tam zpívali Krishnova jména. And there came a drunken man out of one of these pubs. Z jedné ty hospody vyběhl opilec. Was a big man, like a giant. Byl to takový obrovský muž. And he started to shout. Začal na ně křičet. He was running to the devotees. A běžel na ty oddané. To attack them. Které na ně zaútočil. And the devotees started to chant Namaste Narasimhaya. Oddaní začali zpívat Namaste Narasimhaya. And when this man was 10 meters from them, když ten člověk byl od nich 10 metrů, he was going to attack them. Už na ně běžel, útočil na ně. He got a heart attack and fell down dead. Tak dostal srdční záchvat a spadl mrtvý. So he was thinking, I'm going to attack them, but Krishna did not agree. On si myslel, já teď na ně zaútočil, ale Krishna s tím nesouhlasil. He's in the heart. He shut him down. On je v srdci, on ho vypnul. It was finished. A byl s ním konec. So we should always be aware of that. Takže bychom si tohle měli být pořád vědomi. I'm going to do this or that. If Krishna empowers me. Já udělám tohle a tamto, když mě k tomu Krishna zmocní. Lord Brahma prayed for 3 things at the beginning of the creation. Na začátku stvoření pán Brahma se mluvil o 3 věci. First was empowerment. První byla zmocnění. And empowered means also knowledge how to create and how to do it. Zmocnění zároveň znamená poznání, jak tvořit, jak to dělat. If we want to successful in our devotional service, 2 things right, we need knowledge and we can pray to Krishna, please empower us. Když chceme dělat úspěšně službu, musíme mít poznání, jak to udělat a modlit se ke Krishnovi, prosím tě zmocní mě k tomu. And he prayed for introspection. A pak se modlil o introspekci. Introspection. Introspection means deliberation within about what to do. Znamená takové přemítání vevnitř o tom, co dělat. Deliberate on what to do. You need that power of deliberation, of introspection. Musíte přemýšlet o tom, co budete dělat, o tom se říká introspekce. And Krishna gives us this
insights from within the heart. Krishna nám tohle, ten pohled dává zevnitř srdce. So he was praying for empowerment, introspection, and protection against illusion. Takže on se modlil o zmocnění, introspekci a ochranu před iluzí. So that Krishna gives us the right knowledge and not the wrong one. Aby mu Krishna dal to správné poznání a ne nějaké jiné. To keep us out of illusion. Aby byl mimo iluzi. So that brings awareness. Takže tohle přináší uvědomění si. That because these functions of the supersoul, they are described in the 13th chapter of the Bhagavad Gita. Ty funkce na duše jsou popsané ve 13. kapitole Bhagavad Gita. So in this chapter, Krishna discusses 6 subject matters. V této kapitole Krishna diskutuje 6 témat. The kshetra and the kshetrahya, the field of activities and the knower of the field. Kshetra a kshetragya, pole činnosti a znalce pole. It discussed jnanam, Potom diskutuje gnějam, the object of knowledge. objekt poznání. What is to be known in this world? Co máme poznat v tomhle světě? And what is to be known in this world is the supersoul. Supersoul is jnanam. Co máme poznat v tomhle světě, to je na duše, gnějam. Krishna speaks about jnana, knowledge, Potom Krishna mluví o gňáně, poznání. and about prakriti and purus, the material nature and the enjoyer. These are the 6 subject matters of the 13th chapter. Potom mluví o prakriti a purušovi, hmotné přírodě a uživateli. Tak to je 6 námětů 13. kapitoly. So jnanam, what is to be known is the supersoul. Takže gnějam, to, co máme poznat, to je na duše. So Krishna says here that I have hands, legs, eyes, and so on everywhere. Krishna tady říká, že já mám ruce, nohy, hlavy všude. We are offering food to the deity. My obětujeme jídlo božstvu. He has transcendental hands to accept. A on má transcendentální ruce, se kterými to přijímá. And the supersoul is everywhere. A na duše je všude. Supersoul is in our heart. Na duše je v našem vlastním srdci. It's in everyone's heart. Je v srdci všech. It's in every cell. Je v každé buňce. In every cell of our body. V každé buňce našeho těla. In every cell of matter. V každé buňce jako hmoty. In every atom. V každém atomu. Between every atom. A mezi všemi atomy. Is everywhere. Je všude. The supersoul. Na duši. That's how Krishna is all pervading in this world. Takovým způsobem Krishna je všeprostupující v tomhle světě. And Prahlad Maharaj knew this. Prahlad Maharaj to věděl. His father Hiranyakashipu said, where is your God? Jo, otec Hiranyakashipu říká, kde je ten tvůj Bůh? Where do you get your power? Odkud máš tu svoji sílu? Prahlad Maharaj said, I get my power from the same source as you get your power. No, já získávám sílu ze stejného zdroje, jako odkud získáváš ty. And then Hiranyakashipu asked, is he in this pillar? Hiranyakashipu se zeptal, a je on taky v tomhle pilíři? And Prahlad Maharaj saw him already in the pillar. Prahlad Maharaj už ho viděl v tom. He saw him. On ho viděl. And he said, yes. A on říká, ano. So Krishna is also in the deity. Krishna je taky v božstve. The deity of Krishna may be made of marble. Božstvo Krishna může být vyrobeno z mramoru. May be white.
nebo ze dřeva, or black marble. může být teda z bílého nebo černého mramoru. But the transcendentally situated devotee who is pure in heart, he sees Krishna's transcendental form. Ale transcendentálně umístěný, oddaný vidí Krišnovu transcendentální podobu. He sees how Krishna is blue. Jak Krišna je modrý. He doesn't see the color of the marble. He sees Krishna. Nevidí barvu toho mramoru, on vidí Krišnu. That's he's everywhere. Takže on je všude. He's original source of all senses, but he's without senses. Je původním zdrojem všech smyslů, ale sám smysly nemá. That means that our so-called senses are also Krishna's senses. To znamená, že naše takzvané smysly jsou také Krišnovými smysly. This body is not ours. Tohle tělo není naše. It's a temporary gift. Je to dočasný dar. Krishna gave it to us to fulfill our material desires. Krišna nám ho dal, abychom si mohli plnit hmotné touhy. And he brought us in illusion by the modes of nature, and by that we think we are this body. Přivedl nás do iluze a pod vlivem kvalit přírody si myslíme, já jsem tohle tělo. But Krishna is doing everything. Ale Krišna dělá všechno. He's the capacity. On je schopnost v lidech. Krishna says, I'm the capability man. Krishna říká v jednom verši, že já jsem schopnost. Whatever great things a person does, it's Krishna doing. Cokoliv, jakékoliv úžasné věci někdo dělá, to dělá Krishna. Anyway, we will speak further on that tomorrow. Any questions, please? Budeme pokračovat v tomhle zítra, jsou nějaké otázky. Yes? You said also after this verses in the 13th chapter, iti kshetra nyam chuknos madbhakta et vigyam madbhakta. So this can understand only devotee. Madbhakta et vigyam. Iti kshetra nyam chuknos madbhakta et vigyam madbhakta. So I am not devotee. What can I do? How can I understand this? Že tam v těch verších 13. kapitola se mluví o duši a pak je řečeno, že tohle nám teď může pochopit jenom on. Když je tam ten jan, bhakta i tak Only my devotee can understand. Verse 90. In 90. 90. only my devotee can understand this thoroughly and thus attain my nature. Jedině můj oddaný to mohou dokonale pochopit a ten dosáhnou mého stavu. Yes, those who are not devotees, they don't have knowledge, access to this knowledge. Ti, kdo nejsou oddaní, nemají k tomuto poznání přístup. To get access to this knowledge, one must be Krishna's devotee. Aby někdo měl přístup k tomu poznání, tak musí být oddaný Krishna. Must be anaga, without any sin. Musí být bezhřešný, anagha. And must be non-envious. Musí být nezávislý. So these are the qualifications to understand this knowledge. To jsou ty kvalifikace, aby někdo mohl tohle poznání pochopit. But it's not black and white. A není to jenom černobílé. That's a bit the purpose of my presentation today on the Super Soul, on which I gave the first one. To byl vlastně cíl té prezentace, o které jsme mluvili dneska.
So Krishna says you can understand by meditation. We will speak about that later. Krishna říká, že můžeš na duši pochopit meditaci, o tom budeme mluvit později. You can understand through knowledge, transcendental knowledge. Můžeš ji pochopit skrze transcendentální poznání. I emphasize that mainly today. Toho jsem dneska hlavně zdůrazňoval. But you can also understand him through direct perceptions if the heart is pure. Ale můžeš taky chápat přímým vnímáním, pokud srdce je čisté. That is Ashakti, it's beyond liberation, it's high stage. To je vysoká úroveň asakti, to je za vlastně osvobození, nad osvobození. But yes, we will deepen that subject matter out during the next stage. Tohleto téma půjdeme do toho víc do hloubky v dalších dnech. And try to perceive the super-soul. A budeme se pokoušet vnímat na duši. That yes. There are different ways. Much more to say on that. But we will go deeper into in the next day. Způsoby, o tom se dá říct hodně a půjdeme do toho více v dalších dnech. The key factor is humility. A klíčový faktor je pokora. But what is pakora? What is humility? A co je to pokora? We will also try to understand. Ty si taky pokusíme vysvětlit. I came a bit to the conclusion Já jsem došel k závěru, that it's very important to understand more deeply Bhagavad Gita. Je velmi důležité hlouběji pochopit Bhagavad Gita. I'm teaching Bhaktivedanta for the moment. Já učím kurz Bhaktivedanta. I went with the students through the 10th and 11th canto. Se studenty už jsme prošli 10. a 11. svět. Yeah, and we will finish during the next month the Bhagavatam. Za pár měsíců dokončíme celý Bhagavatam. But the Bhagavatam mainly explains the Bhagavad Gita in practice. Ale Bhagavatam ve skutečnosti hlavně vysvětluje Bhagavad Gitu v praxi. And it's important we get it right at the basis. Je důležité, aby jsme pochopili správně ty základy. I became aware of that, all these verses on the super soul. Když jsem studoval všechny tyhle verše o nadduši, tak mi to došlo. We will be able to fill many evenings speaking on the super soul. Těmi rozhovory o nadduši můžeme naplnit mnoho večerů. And the purpose is to help us to perceive it. A účel je, aby nám to pomohlo jí vnímat. If we perceive the super soul every moment, we are perfectly Krishna conscious. Když budeme vnímat nadduši v každém okamžiku, tak jsme si dokonale vědomí Kršny. That is, yeah. Then you see reality. Pak uvidíš realitu. You wake up. Probudíš se. And it's shocking. A je to šokující. Anyway, we also try to wake up. My se taky pokusíme se probudit. Good, thank you. And the last verse of this 13th chapter says, Kshetra Kshetra Antaryami. Yantita Matparam. One who knows the difference between Kshetra and Kshetra can attain Param. Yes, but that refers also to the super soul, because, yeah, maybe first answer. Ten poslední verš téhle kapitoly říká, že kdo očima poznání vidí rozdíl mezi tělem a znalcem těla.
a ví, jak se vysvobodit spod hmotné přírody, dosahuje nejvyšší cíle. Kshetra is the material body. Kšetra je hmotné tělo. Kshetrajya is a knower of the body. Kšetra je znalec těla. There are two knowers of the body, Takže jsou dva znalci těla. the soul and the super soul. Duše a duše. The super soul is a super knower. Sorry? Is a super knower. A na duše je ten super znalec. The soul desires, Duše touží, but we have lost the power to perceive our own desires. my jsme ztratili schopnost vnímat naše vlastní touhy. So the super soul perceives first our desire. Na duše tedy vnímá naše touhy jako první. And brings it in our consciousness. A vlastně přinese ty touhy do našeho vědomí. So that's also not easy to understand. Tak tohle taky není lehké pochopit. That's a reality. To je realita. Krishna knows us very much. Krishna nás zná opravdu dobře. We cannot hide anything from him. Nemůžeme před ním schovat vůbec nic. Good. Já mám jednu otázku svoji, ale tady ještě byla v tom. He has one question from himself and there is one question from the audience. Yeah. Tam je, že když nad něčím přemýšlíme, pak nám to řekne nějaký oddaný a třeba to pak slyšíme na lekci. If we think about some subject and then some other devotee tells us the same thing and then we hear about the same thing on the lecture. Můžeme to brát jako napojení na nadduši. Can we take this as connection to the super soul? That the reciprocation with the super soul with each individual is individual. Vyměny na duše s každou individuální osobou jsou individuální. But the perception of each person is given by the super soul. Ale to vnímání každé té osoby je dané na duši. But there are different perceptions. Jsou různé vnímání. Krishna reciprocates with our level of consciousness. Krishna reaguje na úroveň našeho vědomí. Level of consciousness means we have a certain mixture with modes of material nature. Úroveň vědomí znamená, že máme určitou směsici kvalit hmotné přírody. And it gives us thoughts according to what we desire and what we deserve. Gives us what? Thoughts. Dává nám myšlenky. Or the thoughts that's called also the introspection, the capability to think about the subject matter very deeply and come to a conclusion. That's introspection. Dává nám schopnost vlastně vidět, dává nám schopnost introspekce, to znamená vidět věci velice hluboce a přemýšlet o nich. Yes. And according to one's desires, Krishna gives us that capability to think in terms of the modes of nature. Podle těch našich tužeb nám Krishna dává schopnost o tom přemýšlet podle těch našich kvalit přírody. Unless we are sincere in Krishna consciousness. Pokud ovšem nejsme upřímní ve vědomí Krishna. And we only want to serve Krishna. A to znamená, že pouze chceme sloužit Krishna. Krishna will not give us direct transcendental knowledge to the heart, but his capability to think within the modes of nature. Can you say it again? Can you repeat? Yeah, but
So Krishna will give you the capability to think. No, the first thing is, unless you are a pure devotee, První věc je, že pokud nejsi čistý oddaný, and unless you desire only for the pleasure of Krishna, a pokud tvoje touhy nejsou pouze pro potěšení Kršny, and you have no self-interest, a nemáš žádné sobecké zájmy, then only will Krishna give you direct transcendental knowledge to the heart. pouze v takové situaci ti Kršna dá přímo transcendentální poznání do srdce. But if you have desires to fulfill, Ale pokud máš nějaké touhy, které chceš naplnit, based on I and mine, založené na pojetí já a moje, then Krishna gives you through the modes knowledge to fulfill these desires. tak potom ti Kršna skrze kvality dá poznání, jakým způsobem si ty touhy splnit. And it gives you, according to that, the possibility of thinking deeply about the subject matter to come to a certain conclusion to fulfill your desires. No a dá ti, v rámci toho ti dá schopnost té introspekce, aby si mohl hluboce o tom přemýšlet a vlastně, aby si mohl ty touhy tímto způsobem splnit. But that's all in the modes of nature. Ale tohle všechno probíhá v kvalitách přírody. It's all illusion. A to vše je iluze. You will come to the wrong conclusion if you think in the modes. Dojdeš ke špatnému závěru, když přemýšlíš v rámci kvality. At least in terms of deliberation on the absolute truth. Aspoň co se týče přemýšlení o absolutní pravdě. He will give you what you want, fulfill your material desires. On ti dá, co chceš, jakým způsobem chceš naplnit tu materiální touhu. But if you want to fulfill your material desires, you must identify with the body. Ale když chceš splňovat své hmotné touhy, to znamená, že se musíš stotožňovat s tělem. So it gives you this knowledge in illusion to identify with the body. Ti dává to poznání v té iluzi, aby si se stotožňoval s tělem. That's the super sound. To je na duše. Unless you have the intention to serve Krishna without anything in return, and your heart is pure, you don't get the right knowledge to the heart. Pokud nemáš ty čisté záměry, že chceš pouze potěšit Kršnu, tak on ti nedá ty čisté poznání v srdci. You get the modes of nature. Co dostaneš, jsou kvality přírody. But Srila Prabhupada had no material desire. Srila Prabhupada neměl žádné hmotné touhy. And he was pure. A byl čistý. And Krishna gave him direct transcendental knowledge, nothing to do with the knowledge of nature. A Kršna mu dával přímé transcendentální poznání, které nemá nic společného s kvalitami. So Krishna, the reciprocates with what we want and what we deserve. Kršna reaguje na to, co chceme a co si zasloužíme. So that's it. To je. And the second thing? A tak bylo, jako když tady jsme mluvili o tom, že vlastně ta živá bytost na nic nedělá. Regarding, we spoke about that living entity does nothing. Only jako jenom touží. Jako. Only desires. A jako já jsem někdy četl, pak v 6. smlouvá, nemusím to najít. I read somewhere in the 6th canto, but now I cannot find it. A tam bylo jako, že bez jako nejvyššího pána, tak ta živá bytost nemůže ani začít toužit. It was written there that without the Supreme Lord, the living entity even cannot begin to desire. A jako ta otázka je, jestli máš mohl něco tam trošku říct, teda tam bylo. So can you tell something more about this point? Yeah. Krishna is a controller of the material and the spiritual energies.
Krishna je vládce hmotné a duchovní energie. So if the soul desires, it comes from the spiritual platform. Pokud ta duše touží, tak to pochází z duchovní úrovně. But that opportunity or that possibility to desire on a spiritual platform is given by Krishna. A ta příležitost nebo ta touha toužit na duchovní úrovni pochází taky od Krishny. But of course, if you are in the spiritual world, everyone is free from the influence of the modes of nature. Pokud jsi v duchovním světě, tak tam všichni jsou mimo kvality hmotné přírody. And everyone has this capability to do that. Každý má tuhle schopnost toho dělat. But in the spiritual world, it's different. Ale v duchovním In the material world, it's different. v duchovním v hmotném světě to funguje jinak. There we have forgotten the awareness of our own self. Tady my jsme zapomněli, si nejsme vědomí našeho vlastního já. And awareness of our own desires. A nemáme ani, si neuvědomujeme naše vlastní touhy. Therefore, when the soul desires in this material world, we cannot perceive it. Proto když duše po něčem touží v tomhle hmotném světě, my to nedokážeme vnímat. We need the super soul to bring it in our consciousness. So it depends on the super soul. My potřebujeme na duši, která ty touhy vlastně projeví v našem vědomí. My k tomu potřebujeme na duši. And that's certainly one angle to understand that point in the sixth count. Tohle je jeden úhel pohledu, jak pochopit tady tenhle bod z toho 6. skvělu. So Krishna controls all energies. Also the spiritual energy is under his control, and by his mercy it's going on. Krishna je vládcem všech energií, ovládá i duchovní energie všeho. Všechno funguje jenom jeho milostí. That's explained in the 5th chapter. You have the conditioned soul and the liberated soul. To je vysvětleno v 5. kapitole, že existuje osvobozená duše a podměná duše. And the Purushottam is above them. A Purušottama je nad nimi. Beyond the conditioned and liberated souls. Je nad podměnými i osvobozenými bytostmi. But these are high subject matters. To jsou velice vysoká témata. That let's try to understand it first in very simple ways. Tak pokusme se to pochopit nejdříve velice jednoduchým způsobem. We will explore that more deeply tomorrow and the day after. Zítra to vysvětlíme hlouběji a zítří. Good. Thank you very much. Děkuji moc krát. Shantara Srimad Bhagavad Gita ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Tomorrow is Govinda.